máma 20 dá a můžeš přijít až 8. Neslyšíš její slova zkušený, noční stíny, dlouhý řasy, hezký účes, dlouhý vlásy, jak si hrdá na svých 17. Chodíš městem, je ti krásně, neznámý kluk se hned v tobě zná. Není špatnej, první schůzka ruku dá. Proč tě zlákal první polibek? První polibek, ale ne ten máminej. Na toho kluka teď už nemyslíš. Teď už nemyslíš, se ti plakat. S kruhama pod očima denně usínáš. Skoro denně se chytneš s mámou, no a pak dostaneš pro pár vět, spoříš svět, je ti na nic. Jenom si myslíš, že tě nemá nikdo rád. Proč tě zlákal první polibek? První polibek, ale ne ten máminej. Na toho kluka teď už nemyslíš. Teď už nemyslíš, se ti plakat. Někdy si myslíš, že tě nemá nikdo rád. Jsi smutná a třeba pláčeš. Každá dívka věří, že k ní jednou přijde princ, ten by ji vzal za ruku a řekl by, lásko, mám tě rád. Ve skutečnosti je to ovšem jiné. Žádný princ nepřijde a neřekne ta 3 krásná slova. Život je pro tebe jako hřbitov nebo louka bez lidí. Najednou se něco stane. Zahrady světa rozkvetou a ty si uvědomíš, že tě má konečně někdo rád.